První vylepšení naší 3D tiskárny Creality Ender 3 již máme za sebou. Tiskárna má však stále spoustu nedokonalostí. Dnes se podíváme na tiskový povrch. Jak již bylo řečeno v úvodu, v dnešním díle se podíváme na tiskový povrch naší 3D tiskárny. Zde záleží na typu tiskárny, kterou máte. V tomto videu se budeme držet této série, kde se bavíme o 3D tiskárně Creality Ender 3 z roku 2022. Tato tiskárna je dodávána s odnímatelnou ohebnou tiskovou podložkou. Spodní vrstva výtisku má pěkný vzhled a materiály jako PLA a PETG na ní drží velmi dobře. Podložka je držena na vyhřívané podložce pomocí klipů. Po zahřátí této podložky, bohužel, dojde k její mírné deformaci. Díky tomu nemusí být první vrstva rovnoměrná a správně držena podložce. U malých předmětů to takový problém není, spíš u těch větších. Výhodou této podložky je možnost sundání výtisku pouhým prohnutím této podložky. K tiskárně jsem navíc obdržel tuto nalepovací podložku. V zásadě se jedná o nálepku, která je nalepena na této tiskové podložce. Určitě by někoho mohlo napadnout nalepit si tuto podložku přímo na vyhřívanou podložku. Moc vás ale prosím, nedělejte to. Sundáváním výtisku přímo z tiskárny můžete tiskárnu poškodit. V našem případě hlavně kolečka pojezdu osy Y. Když už, tak tuto podložku nalepte na magnet, kus tenkého ocelového plechu nebo například na zrcadlo. Dále je možnost pořídit tuto magnetickou verzi předchozí podložky. Rozdíl je v tom, že je ona podložka nalepená na kusu magnetu. Druhou část magnetu pak nalepíte na vyhřívanou podložku. Je však potřeba dát si pozor na orientaci magnetů. Mohlo by se vám stát, že tisková podložka nebude na magnetu držet. Výhodou této podložky je opět možnost sundání výtisku pouhým prohnutím této podložky. Nevýhodou je, že přesně kopíruje vyhřívanou podložku pod ní. Proč je to problém, vám řeknu za malou chvíli. U magnetu ještě zůstaneme. Hitem poslední doby je ocelový plát s tenkou vrstvou PEI. Na tomto povrchu drží většina termoplastů. Některé až zbytečně moc. Proto je na některé materiály potřeba použít mezivrstvu. Výhodou této podložky je opět možnost sundání výtisku pouhým prohnutím této podložky. Tato podložka se dá koupit v několika různých provedeních. Nejlevnější je varianta s nalepenou PI folií. Výtisky na ní mají krásně hladký povrch. Dále k dostání varianta se zrnitým práškovým povrchem PI. Tato varianta má drsný povrch, ale velmi dobrou přilnavost většiny materiálů. K dostání je i varianta, kde máte na každé straně jiný povrch. Díky tomu můžete získat to nejlepší z obou světů. Vyhřívaná podložka na této 3D tiskárně je 3 mm tlustý kus hliníku s odporovou cestou a teplotním senzorem. Přivedením elektrického proudu do této odporové cesty dojde k jejímu zahřátí a postupnému prohřátí onoho kusu hliníku. A zde se dostáváme k problému. Konkrétně k problému zvanému teplotní roztažnost materiálů. Když se totiž hliník zahřeje, dojde k jeho lehké tvarové deformaci. Pro nás to znamená, že naše tisková podložka při zahřátí nebude rovná. Neříkám, že by někdy bylo. Všechny právě ukázané tiskové podložky mají jeden společný problém. A to ten, že víceméně kopírují tvar vyhřívané podložky pod nimi. Té vyhřívané podložky, která je z hliníku a při zahřátí se lehce zdeformuje. Pokud tedy provedete kalibraci výšky první vrstvy na zahřáté podložce, její výška nebude stejná po celém povrchu podložky. Toto lze kompenzovat třemi způsoby. První způsob je ručním zmapováním nerovností pomocí sestavení mapy rozdílů. Slouží k tomu metoda meshbed levelingu a již jsme si ji ukázali v jiném videu. Druhý je za pomoci kalibrační sondy a automatického zmapování nerovností. Zde mám na ukázku několik kalibračních sond. Může to být například dotykový snímač.
A to jak obyčejný tlačítkový spínač, tak propracovanější BLTouch. Tento typ lze použít na jakémkoliv povrchu. Případně bezdotykový snímač, jako je například indukční snímač. Ten se hodí, pokud se rozhodnete pro ohebný ocelový tiskový plát. Tento způsob kompenzace nerovností jsme si již také ukázali v jiném videu. Třetí a asi nejlevnější způsob kompenzace nerovnosti je vlastně tak trochu podvod. Místo abychom kompenzovali nerovnost, tak si rovnost prostě zařídíme. Obyčejné 3 až 4 mm tlusté sklo nebo zrcadlo dokáže zařídit rovný povrch, po kterém tak toužíme. Navíc k sehnání u každého dobrého sklenáře. Dokonce lze zakoupit sklo s tenkou vrstvou materiálu, který po zahřátí zvýší svou přilnavost. Po vychladnutí se jeho přilnavost opět sníží a výtisk lze volně sundat. Vlastně se chová skoro stejně jako například již zmíněné PEI. Díky výrazně nižší tepelné roztažnosti skla nehrozí, že by došlo k jakékoliv deformaci povrchu. K čištění většiny povrchů v tomto videu stačí používat jarovou vodu nebo izopropyl alkohol. Jarová voda perfektně odstraňuje masnotu a různé nečistoty. K očištění povrchu stačí papírová utěrka nebo houbička na nádobí. Po očištění povrchu je potřeba jarovou vodu opláchnout a povrch osušit. Izopropyl alkohol odstraňuje kromě masnoty i spoustu jiných chemických nečistot. K očištění povrchu stačí obyčejná papírová utěrka. Oproti jarové vodě má izopropyl alkohol tu výhodu, že po očištění povrchu se sám odpaří. V žádném případě nepoužívejte technický líh nebo aceton. U většiny povrchů dojde k jejich degradaci a ztrátě přilnavosti. Nyní si pojďme říct, jak přilnavost naopak zvýšit. Pro tisk na všechny zmíněné povrchy nemusíte používat v zásadě nic. Pokud tyto tiskové povrchy očistíte, jejich přilnavost bude ve většině případech dostačující. Pro zvýšení přilnavosti existuje spousta různých produktů. Všechny tyto produkty fungují tak, že po jejich zahřátí se zvýší jejich přilnavost. Po jejich ochlazení se jejich přilnavost opět sníží a výtisk lze volně sundat. Tyto produkty jsou vhodné jako ochranná mezivrstva pro tisk některých materiálů na některé typy povrchů. Například tisk PETG na čisté sklo nebo na PEI folii může dopadnout velmi špatně. Asi nejlepší volba pro většinu tiskařů je 3D lak. Tento produkt stačí lehce nanést na chladnou oblast tisku a nechat zaschnout. Po zahřátí tiskové podložky na 30 stupňů dojde k aktivaci nanesené vrstvy. Její přilnavost se zvýší a materiály jako PLA, PETG, ABS, ASA, TPU a další budou držet i na naprosto hladkém skle. Po vychladnutí pod 30 stupňů přilnavost této vrstvy opět klesne a výtisk lze snadno sundat. Z povrchu ho lze odstranit vodou nebo izopropyl alkoholem. Na stejném principu funguje Dimafix. Čím je teplota vyšší, tím je jeho přilnavost silnější. Teplota ztráty přilnavosti je až na hranici 60 stupňů. Hodí se proto spíš pro materiály, jako jsou ABS, ASA, TPU a podobné. Z povrchu ho lze také odstranit vodou nebo izopropyl alkoholem. Asi nejlevnější je obyčejné tyčinkové lepidlo na papír. Aplikace se provádí nanesením tenké vrstvy na studenou podložku v osách X a Y. Vždy jen jednou v každém směru. Chování lepidla je shodné s předchozími produkty. Jen s tím rozdílem, že na lepidlo lze tisknout i za studena. Stačí počkat, až trochu uschne. Lze ho použít s většinou materiálů, jako jsou PLA, PETG, ABS, ASA, TPU a dokonce prý i nylon a polykarbonát. Z povrchu ho lze odstranit vlažnou vodou. Někteří s úspěchem používají i sprej na vlasy. Já osobně musím říct, že jsem nikdy neměl takové štěstí, aby mi sprej na vlasy fungoval aspoň tak, jako obyčejné tyčinkové lepidlo. Lze použít i jiné produkty, ale o nich třeba někdy jindy. Já osobně používám 3D lak na většinu tisků. Výjimečně sáhnu i po Dimafix. Nestává se to ale moc často. Možná bych na závěr mohl říct nějaké své doporučení.
Pokud ještě nechcete investovat do automatické kalibrace, tak sáhněte po zrcadle a 3D laku. Pokud automatickou kalibraci již chystáte, tak sáhněte po oboustranném ocelovém plátu a opět 3D laku.